Prostě jsou jedineční. Ptáte se kdo? No, hráči Senior Fitness. I když tvoří skupinu seniorů 60+, prezentovali fotbal v chůzi v roce 2017. Na prvním mezinárodním zápase Češi-Slovensko. Projekt Walk in Football spojuje tři nesmírně důležité věci. Sport, prevenci, sociální začleňování seniorů, nejen mužů, ale i žen. Fotbal jim je láskou na celý život. Pokud se lidé mohou setkávat a navíc kvůli fotbalu, tak je to krásné. Vidíme na hřišti generálního sekretáře fotbalové asociace Rudolfa Řepku, který všem účastníkům předává pamětní ceny společně s šéfkou tohoto projektu Míšou Veselou.